Tak dneska jsem si pozvala k rozhovoru do časopisu Intimita Denisu Řího Palečkovou. Ahoj, Deny. Ahoj. Deny, ty jsi lektorka, jedna z nejznámějších lektorek v oblasti partnerských vztahů, vědomé sexuality a osobního rozvoje tady u nás v České republice. A zároveň si, dá se říct, udělala revoluci ve vzdělávání v intimních oblastech, v intimních tématech a podobně, že jo? Takže my sice spolu spolupracujeme teď do čísla ohledně komunikačního rituálu do lednového čísla, ale chtěla bych se tě zeptat na pár otázek. Mm-hmm. Ty děláš už vlastně od roku 2002 tuhle práci, což je nějakých 18 let. To už je puta. prosím tě, mohla, ty si, já ještě jenom řeknu našim divákům, že jsi zároveň i moje učitelka, protože jsi mě učila masáže a sexologic bodywork, tak aby věděli, proč si tykáme a že se známe. Ano, dobře. Ano. Za těch 18 let, když bychom mohli bilancovat, jsme si jako společnost posunuli v tom vnímání intimity a celku přístupu? To je jako pro mě moc krásný vzpomínat. Jednak teda děkuju za tu pozvánku a i děkuju, že jsi se zhostila takového, dalo by se říct, jako náročného projektu, že ten časopis Intimita je vůbec jako první takový počin tady v České republice a svým způsobem i světově, protože téma intimity a sexuality je pořád velký tabu, navzdory tomu, že ta společnost může jako zdánlivě vypadat, že je taková velmi svobodná, ale je to jenom takový klam, že jo, který způsobuje, já nevím, všudy přítomná pornografie a nebo to, že sex je takový populární téma, že mnoho ženských časopisů minimálně v Čechách rádo píše o orgazmu a podobně, ale vůbec v tom světovém měřítku ani tohle není standard, ani třeba to, že naše české časopisy pro dámy často obsahují, já nevím, erotické informace, vzrušovací informace, informace o sexu, ale opravdu to není standard, že je mnoho zemí i v Evropě, kde nenajdeme jako ženský časopisy, magazíny, které by se věnovaly tématu sexuality, ve Spojených státech už vůbec. Takže je to opravdu odvážný počin i a takový je důležitý, protože i z mýho pohledu je velmi důležitý jako vynášet ty témata na světlo, nebát se komunikovat. A vnímám, že i ten časopis Intimita je takový další krůček k osvětě, co se týká veřejnosti a k smysluplnému vzdělání ohledně sexuality. Ano. A za smysluplný se vzdělávání považuji nejenom takovou tu malou osvětu, že si máme nadávat kondom, aby jsme se nenakazili a nepotěhotněli, což jsou samozřejmě důležité informace. Nám se to zdá dneska samozřejmě, díky bohu, ale například Spojené státy, kde sexuální výchova vůbec není populární téma a jsou tam velmi silný hlasy proti. I v tom duchu, že sexuální výchovu nepotřebujeme, dokud nemáme po svatbě. Aha. A to nepřeháním. Nepřeháním opravdu, že tam jsou jako, záleží stát od státu v těch státech, ale tohle převažuje. Takže tam chybí sexuální výchova i v té nejzákladnější verzi. A velmi rozvinutá Amerika, Spojené státy, patří mezi země s velmi vysokou tou teenagerovskou porodností, protože oni neví, že si mají nadat ten kondom a neví, jak to mají vykomunikovat. Takže i to, co my považujeme za nedostačující, svým způsobem je výdobytek. Každopádně já za sexuální výchovu považuji něco, kde se dozvíme, jakým způsobem můžeme vytvořit jako vyživující, naplňující, láskyplný a současně intenzivní a vášnivý intimní život se svým partnerem. A k tomu nám vzdělání chybí, protože
neznáme dost dobře ani sami sebe, svoje pocity, svoje potřeby, vůbec si jich všimnout, naučit se je komunikovat. Takže je to ta znalost sebe sama na prvním místě a potom i ta schopnost otevřenosti, určitý zranitelnosti v komunikaci, protože i to k tomu patří. A to si myslím, že je takový jeden z velkých omylů ohledně sexuality, že někdo se jako děsí, že sexuální výchova a to by mělo být na doma, to by se nemělo veřejně sdílet. Ale právě z mýho pohledu ta sexuální výchova začíná velmi jemným způsobem, že jako poznáváme sami sebe, svoje pocity v první řadě, že získáváme i určitý sebeuvědomění, abychom vůbec dokázali sami sobě pojmenovat, co cítíme, co chceme, co nechceme. Že to je tak jako jemný, je to vlastně obzvlášť v tom prostředí teenagerů, že schopnost zorientovat se v sobě sama a ta potřebná sebe důvěra stát si za tím. Takže sexuální výchova, jako já vím, že mnoho lidí slyší sex a zalekne se, ale to je právě tím ohromným zkreslením, tím nepochopením, co vlastně ta sexualita zahrnuje a jak je propojená s naším životem. A to jsem se zatím vůbec neodpověděla na tvoji otázku, ale takhle mi to chodí. A myslím, že to jsou právě jako velmi, velmi důležitý slova, které potřebují být v tuhle chvíli předaný. Já ti nechci skákat jako, myslím, do řeči. Myslím, slyšet na úvod. Já jenom ti chci poděkovat, protože pro mě je důležitý slyšet, že i jakoby celosvětově je tohle téma, jako, nebo je to jakoby prostor i pro, i třeba pro nás, jo, když se to tak vezme. Když bychom, ta sexuální výchova, pravdou je, když jsme u té sexuální výchovy, že asi to fakt máme jako zakořeněný, že když děti mají sexuální výchovu, tak se jim ukazují prostě, jak, já nevím co, nějaký, mluví se třeba o nějakých praktikách a tak. A tím, jak my jsme vlastně, naše generace si neprošla žádnou sexuální výchovou, tak nevíme, co si pod tím máme představit. Takže to, co jste teď řekla, ve své podstatě je strašně důležitý říct, je začíná u prožívání sama sebe. U pochopení sama sebe, sexuální výchova. A přesně, že to je omega vlastně všeho, když se to tak máme, že jo? Přesně tak. Já bych to jako ještě vlastně zjednodušila na takový i to vnímání svýho těla. Protože my jsme tak jako my vlastně zavádějícím způsobem, že se řekne sex a teď je tam takový to jako sex, vzrušení, orgasmus. Pochopitelně, jako sexualita souvisí se vzrušením a orgazmem, ale my skoro jako kdybychom předbíhali, protože například v tom začátku, že když jakoby poznáváme to svoje tělo, tak my potřebujeme přijmout všechny svoje pocity a jako to vlastně to vnímání pocitů ve svém těle i to, že se naučíme sami sebe neškatulkovat, tolik lidí se řekněme, i jakoby nutí do sexu, respektive do sexuálního výkonu. A tam si myslím, že jsme zase tak v podstatě, jako máme zkreslený pohled i bohužel i díky pornografii, která nám ukazuje sexualitu takovým jako přímočarým způsobem, ukazuje takový jako výsek té sexuality, často ve velmi ještě jako zkreslený podobě, s nereálnýma pozicema těla, který vůbec nejsou pohodlný a další nesmysly. Ale hlavně, že tam je vidět takovýto přímočarý zaměření na rychlý vzrušení a rychlý orgasmus. Víš se tedy, nebo promiň, jde ti tam ještě další větička? Já se jako vlastně vrátím teď i k tomu začátku, no. Jak se mě ptáš na to, když jsem začínala. Já jako lektor a ještě o několik let dřív jako sama účastnice seminářů a já jsem tehdy pak ještě tlumočila, asistovala na kurzech zahraničních lektorů a vlastně v té době, to byl konec 90. let, zhruba 10 let po revoluci a to byla v Čechách doba, kdy se do povědomí lidí dostávalo to, co nám v Čechách dlouho chybělo a to nemyslím jenom sexualitu, ale vůbec ten aspekt toho osobního rozvoje.
osobní rozvoj, i třeba možnost nějakého duchovního přesahu. To v podstatě bylo uzavřené za po těch několik desítek let. A tak lidi byli hladoví, jako ta naše společnost byla najednou hladová se rozvíjet, rozvíjet svoje obzory, poznávat sebe sama, rozvíjet svoji spiritualitu. A byla to teda i doba, kdy do Čech přijížděli různí učitelé z jiných zemí a předávali duchovní nauky. A právě to bylo i to učení o sexualitě, který já jsem poznala v kontextu takzvaných tantrických seminářů, a což vlastně byl mix vědomí práce se sexualitou, vědomí práce s tělem, psychologie, terapie. No a pro mě, já jsem měla ohromné štěstí, že jsem se k tomu dostala ve svých 20 letech. Takže velmi brzo. V podstatě to, co jsem tolikrát slyšela od absolventů našich seminářů, kterým je třeba 50 let a říkali, tyjo, nebo 70 let. A říkali, to kdybychom se dozvěděli dřív. Tak já jsem měla to štěstí, že jsem se to dozvěděla dřív a úplně mi to změnilo život. V podstatě to pro mě byla cesta, která mi pomohla i zpracovat různý, ještě ani ne, jako, dalo by se říct, jako neuvědomovaný traumata, zranění a takový ty jako bolístky různý z dětství, z dospívání. A pomohlo mi to nastavit si ten život jiným způsobem. A protože to bylo prostředí, ve kterém jsem se cítila velmi doma, velmi, no zkrátka na svém místě, jsem měla pocit, jo, tahle práce má smysl. Tady jako vlastně můžeme pracovat s lidskou duší. Tady to je prostředí, kde jsou lidi bez masek, kde jsme sami sebou. Bylo to pro mě nesmírně osvobozující, protože já jsem v té době studovala na univerzitě a to byla taková ta jako doba, že od těch to, no, vypadat dobře, že jako ten mladý věk je o tom, že chceme vypadat dobře, chceme se v tom světě nějak jako umístit a dělat věci správně. A mě to hrozně svazovalo. A pro mě ten prostor toho kurzu byl prostor lidí, kteří byli přirození. A to jako sami sebou, emoce se neskrývaly a to pro mě bylo jako ohromné osvobození. A to mě dodávalo sílu. A tak já jako dneska věřím, že to byl prostě můj osud a výsledek třeba i těch předchozích životů, který jsem žila a ve který věřím, tak jako je to nepochybně cesta i mnoha dalších, kteří zkrátka v téhle oblasti pracují, že to je něco, pro co jsme se narodili svým způsobem, že to jako není jenom práce, že je to poslání, takže mě si to moje poslání našlo za plek pámbu, už takhle brzo v tom raném věku. No. A já jsem vlastně nasedla na tu vlnu, řekněme, úplný jako tvorby vzdělávání v sexualitě v České republice a po té vlně těch zahraničních lektorů několika málo, tak jsem vlastně byla mezi těma prvníma českýma, který začali něco učit. Vlastně to byl hrozný paradox, protože mě bylo 20 něco let. Vypadala jsem, že mi je tak 15. Já jsem vypadala, že ještě nejsem ani plnoleta. Na ty kurzy prostě nám přijížděli ale lidi, kteří byli generace našich rodičů, že to byli i padesátníci. To byli právě ty, kteří prostě neměli šanci během totality se cokoliv učit. A tak najednou, když se to otevíralo, tak prostě přicházeli jako i za náma 20 letejma. A bylo to, já jsem si to uvědomovala, že to je paradox, ale současně jsem cítila jako, že jo, že já mám co těm lidem předat. A oni z toho mají ohromný užitek. A byla to i doba, kdy velmi nám šli vstříc média, protože to téma bylo populární. A takže hned úplně první kurz, který jsem vedla tehdy s Richardem, tak přijeli na něj dvě redaktorky z L. Jedna přijela se svým partnerem, druhá přijela sama a napsali úplně super reportáž o našem prvním kurzu v Horní Jelení. A jako tak potom napsali krásný text. A takže já jsem vlastně vstoupila do éry, kdy my jsme i pomáhali ty témata o sexualitě dávat do médií. A média to měli rádi a já jsem vždycky byla jako, a do dneška já jsem perfektní pro média, protože jim dodám dobrý obsah v dobrým čase a je to zajímavý téma a hezky zpracovaný. Takže už tehdy za mnou přicházeli různí žurnalisti, reportéři a vlastně chtěli psát o tom, co učíme na těch seminářích.
chtěli psát o těch celostních smyslných masážích, které byly úplně jako novinka v Čechách v té době, s ničím takovým se nepracovalo. A dokonce chodili inkognito jako reportéři na masáž, aby o tom napsali článek. A my jsme pak prožívali takový situace, že v tom našem masážním studiu, kde to bylo v začátcích, jako úplně na začátku jsem byla já a masírovala jsem sama na sebe s tím, co jsem se naučila v těch kurzech v Čechách a pak ještě v Německu. Pak jsme vytvořili první výcviky masáží a teď z těch řad, jako vlastně to byl rok 2007, kdy začaly vznikat první jako další profesionální masérky a maséři. A tak my jsme vytvořili prostor, kde se sdružovali a kde mohli dál taky předávat vlastně tuhle vědomou práci s tělem a intimitou. A v té době hodně chodili muži na masáže, velmi málo žen. A najednou tam přišel takový zlom, kdy chtěli chodit ženy. A hlásili se, říkali, my chceme na tu tříhodinovou masáž. A teď to bylo takový zajímavý a my jsme se jich ptali, to už jsem neobsluhovala telefon já, takže ta spolupracovnice jedna se ptá, no a jak jste se o nás dozvěděli? A oni říkali, no my jsme četli tu reportáž v L. A zase, to byla redaktorka, která přišla inkognito, vlastně jako úplně nádherná, že jako totálně férový způsob pro napsání reportáže, že se nepředstavím jako novinář, ale že to jdu vyzkoušet, jako jdu to otestovat, aniž bych řekla, kdo jsem. Takže tohle ona tehdy udělala, byla unešená a napsala úplně nádherný článek o tříhodinový masáži a vystihla tu podstatu. Jo, to bylo jako krásný, že my jsme fakt měli štěstí, že ti lidi, kteří k nám chodili, ať už to byla tahle žena, nebo vzpomínám na dalšího muže, který přišel, já jsem mu vysvětlovala práci s dechem, velký tah, jak ohromným způsobem dech ovlivňuje naše prožívání, že on si může jako pomoct, že má intenzivní zážitek ve svém těle díky práci s dechem. On to pochopil, byl to potápěč, uměl super dechat. Takže odcházel po relativně krátký masáži, odcházel, ale byl úplně jako na sedmém obláčku a napsal článek, kde vystihl podstatu té masáže. On i jako vlastně psal, to bylo do časopisu Red Hot, jo, takovej, řekněme, jako, no. Já nevím, jako, mělo by se říkat, že to bude nějaký povrchní článek, ale no. To mělo takovou hloubku. A on jako vlastně byl unešený a vystihnul, že tam šlo o takovou jako neosobní formu hlubokého vyjádření lásky, jako lásky a lidskosti. Uh-huh. A vůbec to nebral tím erotickým latinem způsobem, on prostě jako zažil to v sobě, jeho se to hluboce dotklo, pochopil i, že to není jakoby, že to je takový jako nadosobní, že to je jako o něm, že se v něm tenhle prožitek otevřel a že ta masáž je tím prostředkem, tím nástrojem, tím mostem, který prostě otevírá najednou nový cesty. A do Red Hotu vyšel úžasný článek. Tenhle článek byl tak dobrý, že ho přetiskli do online super.cz, což mělo ohromnou čtenost. Takže taky z ničeho nic. Nám se ohromným způsobem jako zvedla návštěvnost, že najednou všichni chtěli na ty masáže. A vlastně tak se to budovalo, jo? Že to vznikalo to pole, jakože najednou prostě ta veřejnost se začala zajímat. Muži, ale i ženy se najednou tomu tématu začaly otevírat, protože když o tom napíše redaktorka z L, tak to jako pro nás dámy je to, aha, to je dobrý. Je to dobrý, je to prověřený, jo? My prostě potřebujeme takovou tu kamarádskou jako radu. Ano. Mařenka to otestovala, takže můžu taky. A to všechno proběhlo. No. Takže to byla taková jako první vlna, kdy se zabydlily ty masáže vůbec, kdy ty masáže vstupovaly do povědomí veřejnosti a stávaly se něčím z toho jako zakázaného tabu, který je zejména pro muže, se to najednou stávalo něčím, aha, že tady je nějaký přesah. To není jenom nějaká jako laciná erotika, tady jde o víc, tady jde o hluboký prožití v našem těle, o poznání sebe sama, tady jde o to, jak se naučit prožívat intenzivnějším způsobem svoje vlastní tělo a svoji sexualitu a přenést to do svého vlastního soukromého života, jako se svým partnerem nebo partnerkou. A v podstatě se z toho stávalo takový populární téma, a spolu s tím se navyšoval ten počet masážních studií po republice, na Slovensku.
ale i v dalších zemích, protože se k nám jezdili učit i z dalších zemí, nejenom v Evropě, ale i pak i z dalších států, jako mimo dalších kontinentů, nejenom států, kontinentů. Takže se to krásným způsobem šířilo. A to byla ta vlna zabydlování masáže. Mm-hmm. Pak jsme měli další vlnu a to bylo zabydlování vlastně toho většího kontextu léčení. To byla doba, kdy jsme přišli s mapováním a vlastně něco tak zase na první pohled, velký tabu téma, technika s názvem vaginální mapování. A je to metoda, kterou já jsem vlastně úplně poprvé, v takovém tom prvopočátku, jsem to potkávala v těch 90. letech pod takovým, řekněme, jako EZO názvem léčení jony, ale pak ještě zase v jiný podobě, ale v mnohem shodný pod názvem Vaginal Mapping v kontextu Sexological Bodyworku. A v roce 2012 jsem uspořádala první kurz pro ženy tady toho vaginálního mapování a musím říct, že sama jsem v té době měla pochyby o tom názvu. Protože jako každá z nás se lekne jako vagína. No, někdo mi bude sát na vagínu, půjde o moji vagínu, to je jako, to ne, že to mi jako nechcem takhle rychle. Naše vagíny potřebují svůj čas. Ano, ano. A jako, takže já sama jsem byla taková, jako když jsem používala tu terminologii, tak jsem víc jsem si pomáhala tou angličtinou v těch prvních měsících, jako já jsem spíš jako to vaginal mapping, mně přišlo vlastně víc OK, než když to přeložíme do češtiny. Nicméně zase přišlo to, že i ty média se toho sami chytly, jako že oni to vzali, jako že najednou tam lidem byl známý ten význam, by jako bylo jasný, že to lidem pomáhá, že to pomáhá zase vnímat svoje tělo, že je to i nástroj, jakým způsobem můžeme pomoct uzdravit i různé bolesti, zranění, traumata na těle a na duši. A to ohromným způsobem začalo zajímat ženy. V podstatě ženy to léčení zajímalo ještě víc než potěšení. A pro mě to byl i takovej jako známka, že ano, to je přirozený. My, abychom se otevřeli do potěšení, do slasti, do rozkoše, do blaženosti a dadada, tak ale my se potřebujeme napřed vyléčit. A to ty ženy začalo zajímat, že jo. A navíc si myslím, že tam hraje roli i ten element, že léčení je OK, potěšení není OK, že tam máme prostě to dědictví, ty křesťanské tradice, potěšení, no to ne, to já nechci. Ale léčit se můžeme, jo. Takže jako pro ženy, jako opravdu, že ať už si to uvědomujeme nebo ne, tak my tam máme historickou zátěž. Obzvlášť, co se týká ženského potěšení, že by to není tak dávno, co vědci dokázali vědci, že ženské tělo není uspůsobené pro prožívání potěšení, rozkoše a orgazmu. Že to je jako výsada mužů. Nebo když ženy byly perzekuované za to, že prožívají orgazmus a potěšení. Takže tam je opravdu ohromná historická zátěž, o které většina žen ani neví, jakože ty příběhy už jsou, já nevím, 100, 200 let za náma, ale není to tak dávno a svým způsobem my to pořád máme, jako nám se to nese, ta historie, prostě ta rodová linie těch prapředků, pořád to je s náma, je to vlastně v paměti našeho těla a i to si myslím, že je důvod, proč pro řadu žen ten přechod k tomu potěšení není tak jednoduchý, ale ať už vědomě nebo podvědomě cítíme, že potřebujeme teda něco vyléčit v sobě, abychom se dotkli svojí podstaty, abychom se zabydleli ve svém těle, abychom se rozvinuli naplno. Takže vaginální mapování si ženy velmi oblíbily a začaly na něj hojně chodit. A v neposlední řadě nepochybně, protože to má jako ohromný dopad, ohromný vliv na celkový vnímání sebe sama a svých pocitů. A to se začalo rozvíjet roku 2012, to byl jako ten prvopočátek a během pár let už to zase bylo populární téma. A já sama jsem byla v takovém, řekněme, jako pozitivním šoku, když najednou média, že takový ty jako veřejně známý média otiskávali články o vaginálním mapování, nebo o pár let později se mě redaktorka v Sama doma ptala na vaginální mapování v České televizi.
Já jsem si říkala, wow, jako, to už je opravdu, to už je jako pokročilý. To jo. A měla jsem z toho radost, že se těch témat nebojíme a myslím si, že jako Češi máme ohromnou výsadu, že můžeme takovým otevřeným způsobem pracovat se sexualitou, protože to fakt není standard. V mnoha rozvinutých zemích ta práce není takovýmhle způsobem jako vítaná, otevřená. Jsou země, kde se hezky otevřeně mluví o sexualitě, to jsou to skandinávské země, a je to Německo a tím to asi tak končí. A Česká republika. Fakt jo. A Slovensko je jako závěsu za Českou republikou. Tam je víc toho křesťanského vlivu. No. Historie. No, když už mluvíš o těch zemích, to je stejně jak s tou sexuální výchovou, jak byla ta kampaň, nebo nevím, jak dopadla teda v Polsku a na Slovensku taky. Profesor Weiss nám to povedal, že i na Slovensku to šlo. Proti sexuální výchově, to je pro mě nepředstavitelné. Jako Polsko ještě vím, že tam, že jo, řešili potraty a takhle, ale to Slovensko, jo, to mě třeba pro mě bylo jako brděl, jako co se to děje? Jako mě to nepřekvapuje tolik, protože já to mám trošku zase z kontaktu, že i na naše kurzy jezdí řada Slováků, že já nevím, jestli je to třeba 5%, 5-10% lidí jsou Slováci, kteří ať už na Slovensku žijou, nebo ze Slovenska přišli do Čech, ale vnímám, že jako vlastně tam ten kontext té vědomí práce se sexualitou je ještě jiný a já si pamatuju, jak jsem, jako opravdu je tam ten vliv křesťanství a církve a mně to došlo, když jsme jednou v neděli projížděli nějakou vesnicí poblíž Bratislavy a tam jako takový množství lidí šlo do toho kostela. Jako, to byl jako dav lidí, který jde do kostela. A já jsem na to koukala a tohle prostě jako ve středočeském kraji neznáme. To neexistuje. Jako, ano, na mši vánoční si zajdem podívat. Ale ten jakoby pravidelný kontakt. A vím, že pro Rakousko například, to je taky hodně katolická země, tam ty témata jsou taky těžký. Už vlastně v těch počátcích toho našeho působení se u nás vzdělala jedna naše dneska už kamarádka, která žije ve Vídni a vlastně začala tuhle práci propagovat ve Vídni a já vím, jak to bylo pro ní tují, jak to bylo jako těžký, že tam narážela na nepochopení ohromný. A vím, že prostě Slovensko má mnohem, mnohem větší vliv katolický církve v porovnání s Čechama a hraje to určitou roli. My, jako, je to takový paradox dnešní doby, nebo Irsko, tam do dneška oni někde vychovávají děti, v některých rodinách oni je do dneška straší, že když budou masturbovat, že jim narostou chlupy na rukách. V současné době. A z toho jsou tak hluboký traumata. Já jsem pracovala i v Irsku a mě tam pozval jeden muž, který pracoval jako hodně v té oblasti osobního rozvoje, a přál si, abych pro tu jeho komunitu lidí, se kterými on častěji pracoval, udělala taky workshop. A jako mě bylo tak smutno. Mě bylo hluboce smutno. A to byla skupina lidí, kteří byli velmi vědomí. A jeden z těch starších pánů, on to i pojmenoval, on říkal, my máme tak jako silnou body shame, jako my se tak stydíme za svý tělo. Máme jako v kostech jako takovou, dalo by se říct, jako hlubokou nenávist ke svýmu tělu. A on už byl vědomý, on už jako si to zvědomoval, on věděl, že je to téma, se kterým pracuje, že a jemu bylo, já nevím, něco mezi 60 a 70 lety, jako úžasný, moudrý muž, ale věděl, jak silným způsobem vlastně svádí on silný boj sám se sebou. Je to nesmírně toxický, když se od malička učíme, že bychom svoje tělo měli zatracovat a jako nenávidět sami sebe a bát se za to, co prožíváme. To je jako ten nejrychlejší cesta k velmi hlubokému traumatu, strachu, úzkostem, zastavení sebe sama, zastavení tvořivosti, zastavení svojí síly, svýho sebevědomí. Jo, a na to se nabalujou jak klubičko další traumata, protože se zraňujeme znovu a znovu a znovu hlubším způsobem.
A když mluvím o tom Irsku, tak ale zase i pro osvětlení mám nádherný příběh muže z Irska, kterýho jsem jako vlastně mohla být součástí, nebo on ho sdílel. A on přišel do toho našeho masážního prostoru, přijel do Prahy, účelově tady zatím a absolvoval tam sérii 3x3 hodiny tý celostní smyslný masáže. A pro něj to byl osvobozující proces. A on zhruba tak jako při tom druhém sezení říká, já teďka vím, že to tělo je jako přirozený a nevinný. Jako jemu to došlo, on to prožil. A tím, že to prožil, tak bylo jasný, že už mu to nikdo nevezme. Ale tam byl tak silný ten kontext toho, že on celý život zápasil se svým tělem, sám se sebou, žil se svojí přirozeností. A teď, jak vlastně on mohl prožít tu čistotu toho těla, který je živý, který cítí a je v tom jako ohromná nevinnost, jednoduchost, přirozenost. A pro něj najednou to byl jako zážitek, ne nějaká myšlenka, idea, koncept, ale on to cítil. Hmm. A pro něj to bylo jako osvobozující, totálně transformační. A v tomhle ohledu si myslím, že máme o něco lehčí startovní čáru jako Češi. Hmm. Aspoň velká část z nás, že i tady v Česku prostě máme taky jedna z žen, která prošla naše výcviky pokročilý a dneska pracuje s lidma, předává tuhle práci. Její tuším 46 let v současné době a je z Moravy. A ona říkala, že prostě celý život jako zápasila s tou svojí křesťanskou tradicí. Že ona byla jako, že chodila, že měla katolickou rodinu, katolickou výchovu a do toho ona byla jako a je přirozeně živá, dynamická, že plná jako chuti do života a tím pádem plná sexuality a to v ní bylo hrozně moc potlačovaný skrz to prostředí, kde vyrůstala. Takže pochopitelně jako i v Čechách a na Moravě máme někde ten základ, který nás spíš brzdí. Ale o to důležitější je předávat to poselství, že jako to tělo v té své podstatě je nevinný. A ty jsi mluvila o té sexuální výchově. A já vím, že i v Čechách proběhla v tom uplynulém roce 2019 taková vlna nevole, kdy jedno nakladatelství přišlo s osvětovou knížkou pro děti, sexuální výchova pro děti, ještě takového toho školkového věku. A že to strašně narazilo, že se zvedla vlna odporu, že takhle malí děti by se přece neměli učit ještě o sexualitě, že jsou jako malí a že jako by je to mohlo pokazit. Jo? A tady je pochopitelně zase vidět, z mýho pohledu pochopitelně, to, že kdo si ale představuje, že je to něco sprostýho a nevhodného. To jsou ti dospělí, kteří mají svoje vlastní traumata, kteří mají svoje vlastní uzavření, kterým jejich rodiče a prarodiče říkali, nesahej si tam, fuj, je to, jsi vošklivá holka prostě. Slyšeli jsme aj i ty asi příběhy fyzických trestů za to, že někdo se dotýká svého těla jako dítě a to ví, že je přirozený, že ty jako holčičky, je jim jeden rok, dva roky a začnou zkoumat svoje pohlaví, začnou se dotýkat a různým způsobem se jako třít. A teď jsem zahlídla nějakou diskuzi na Facebooku nebo někde na internetu, co mám dělat, moje holčička masturbuje vo židličku, když jí a její jeden rok, jako. A co s tím mám jako dělat? Jako, že to je problém. A no. Naštěstí teda ostatní maminky v diskuzi pod tím, říká, no, to naše jako Olinka taky, a když je to úplně normální, to ty děti dělají, to je v pohodě. A dalších jako asi 10-20 hlasů se tam takhle ozvalo. A to je jako přirozená součást vývoje. Takže jsem měla zase i radost, že ta, řekněme, jako další generace, už tam má to porozumění, tak je to jasný, takhle se děti vyvíjí, to je přirozený. Ale netýká se nás to všech, to znamená, že pořád ještě je tam práce, jak to předat, aby ta sexualita byla vnímaná v té přirozenosti a jednoduchosti a nezanášeli jsme to nějakýma svýma konceptama,
Protože to, co zvedá tu vlnu nevole proti osvětové literatuře, jsou ty představy dospělejch, ale ne to, co je obsahem té knížky, že to jsou naše projekce, naše strachy, kterými ale bohužel, pokud je máme na svoje děti, taky předáváme. Tak je to taková jako práce na víc generací, bych řekla. Mně to několika generacema vzniklo, že jo, tak ono se to nevyléčí hnedka. No. To nevyřeší. Když, takže ve své podstatě, když to shrnu, tak jsme na tom relativně dobře teďkon a hlavně my děti. A což je super, protože i skrze nás se může ten svět nějakým způsobem inspirovat a rozvíjet. Že dneska už ty hranice v tom moc jakoby nejsou, že jo. Když se zamyslíš, jak jsme nebo nad vztahama partnerskýma, jestli za těch 18 let, když jsme u toho bilancování, můžeš jenom tak jakoby říct stručně nějak, jaký to bylo dřív, jakoby jak na to podle tebe lidi pohlíželi na ty partnerské vztahy, na komunikaci, na celkově a teďkon, jestli je tam rozdíl, jestli vidíš opravdu posun, je mi jasný, že ty jsi obklopená lidma, který mají jakoby zájem o to, ale určitě jsou tam i nějaký, kteří jako jsou dotlačení a podobně. Ano, ano. Jako muži. Vážně. Jo. To je jasný. A to mě musím říct nesmírně baví, že já mám jako ze svýho pohledu to štěstí, že to těžiště lidí, se kterýma pracujeme, no, teď se mi sekla, slyšíš mě? Zejména v kontextu těch, jsou lidi, kteří by byli zvyklí jezdit na... drtivá většina těch, co jezdí na víkendový retreaty pro páry, slyšíš mě ty teďka? Vidím tě, slyším. Dobrý. Prima. Tak oni vůbec nejsou zvyklí jezdit na nějaký seberozvojový semináře. Jo? A natož nějaký jako EZO semináře. A mě nesmírně ale to baví, protože já jsem v tuhle práci poznala, řekněme, jakoby v tom EZO kabátku. Jo? Takový, jako, že to je něco jako ezoterického, spirituálního a tak dále. Ale ta moje cesta byla, jsem si říkala, no ale dyk, že jo, ale první knížky v češtině, které vyšly o partnerské sexualitě, byla Margot Anand Umění sexuální extáze a Umění sexuální magie. Což je jako krásná literatura, která obsahuje hodně toho, já tomu říkám jako tantrický folklor, jakože tam jsou ty prvky toho hinduismu a dalších těch jako spirituálních východních nauk. A teď tam jsou návody na cvičení typu, že zapálte si svíčku, vonou tyčinku, vezměte si nějaký amulet a pak se jeden druhýmu ukloníte a pozdravíte se, o šakty, o šivo. Jako totální úlet. To prostě, to když si představíme, že nějaká paní se nadchne, protože muž se nenadchne, ale nějaká paní se nadchne, zkousne to a i by byla ochotná říkat manželovi šivo prostě, ale jako chápe, že ona přijde za tím svým Pepou a prostě. A pro ty lidi, samozřejmě já jakoby já chápu ty ideje, já chápu ten význam toho, ale bylo mi jasný, že ta forma je tak odcizující, jako, že většina populace toho vůbec není schopná prohlídnout skrz to, co je vlastně ten význam toho. Protože ta forma je tak zvláštní. Jo? A to, co vlastně mě baví, že jsem tenhle jako EZO obsah přetavovala do podoby, kterou můžou navštívit úplně normální lidi, kteří nejsou zvyklí jezdit na semináře, mluvit nějakým spirituálním jazykem a oslovovat se Šivo a Šakty. Prostě oni chtějí zlepšit svůj život, že jo? Co chceme? Chceme být šťastní, chceme mít krásný vztah, chceme cítit lásku a chceme mít super sex. A jakože takhle jednoduchý to je. A v podstatě mě baví tady na té úrovni s lidma komunikovat tak, aby to pro ně bylo srozumitelné. A máš pravdu, že zejména třeba na partnerský semináře bývají někteří dovlečeni, protože jeden z partnerů má pocit, že by se ten vztah dal vylepšit a druhý z partnerů má pocit, že jako
co to je za blbosti, nebo když se máme rádi, je to jako OK, anebo kdo mi tady bude co povídat, jako když to přece víme, jak se dělá láska a sex, jako to se nedá přece naučit, to jako víme. A tak je tam taková skepse, přece tyhle věci se nedají naučit, co mi tady nějaký chytrolín bude vykládat. Jo? Jasný. A co byla ta tvoje otázka? Ne, mě teď jak zpovědala o těch SO, jo, tak no. Já, jelikož máme skupinu i Tantra Seznamka a tam mě vždycky baví to, jakoby, co si kdo představuje pod pojmem Tantra, jo, a já jsem vlastně zjistila, že takový ty hodně SO lidí, který jako fakt jedou v té Tantře, říkají čistá Tantra, tak ve své podstatě oni nedělají dle mého názoru vůbec sex, protože oni pracují jenom s energiemi a tak to pracují. A kdokoliv prostě... A ty já teda upřímně ráda občas provokuju, že jako řeknu něco jako ty, jako přeci si za to. Zemitýho. Ale jako oddělujou zase od toho EZO, podle mýho názoru, jako to fyzické to tělo, jo. Jako, takže to je fajn, že jsi to takhle jako řekla. A povedlo se tím skvěle to přetavit, protože já si myslím, že v tomhle seš jako mistrině, jo, jakoby hledání těch správných slov, jo, já prostě mluvím, jak mi zobák narost a fakt mám někdy problém najít tu správnou, tak jako elegantně tam posuneš, jo, ale to je, jako předat něco takovýhleho, aby to nestratilo vlastně po cestě tu hloubku a tu sílu a předat to třeba i slovem, je velký umění, to teda jako klobouk dolů, fakt tohle to jako umíš skvěle. A když se to propojí samozřejmě ještě s tím tělem, tak pak už není takový, jedna babka povídala, ale já jsem to zacítila, že jo. Úžasně na ty dva. A já možná ještě, když jsi zmínila tu tantru i takhle, tak pro mě, jak už jsem říkala, je to vlastně jako kontext, ze kterého já jsem vycházela. Já jsem tu práci se sexualitou poznávala skrz různý lektory, kteří říkali, my učíme tantru. A bylo jich i několik, bylo jich víc, jako, a každý měl trošku jiný přístup. A tak já v těch prvopočátcích té svojí práce jsem tomu taky říkala tantra. Ale musím říct, že jsem sama narážela na to, že jsem nevěděla, jak to pořádně lidem předat, jako co to je vlastně, jak to vysvětlit. A až po několika letech mě to zapadlo do kontextu a došlo mi, že jednak i ta samotná takzvaná tantra má strašně moc podob. A proto může tam být i taková jako variabilita v tom, co ty si popisovala, že ta skupina zahrnuje lidi, kteří můžou být zvyklí pracovat tím fyzickým způsobem skrz to fyzické tělo, ale zrovna tak to zahrnuje směr, kdy se pracuje pouze energeticky. A navazuje to na různý tantrický tradice. A teď je jako tibetská tantra, indická tantra a v rámci těchto z těch tantr jsou další ještě jako podtantry. Takže je úplně přirozený, že lidi z toho tady mají totální guláš a že to, co se sem předalo, nejsou zachovaný ty čistý učení, ale je to takovej mix. Jo? Třeba i Margot Anand je mix toho, co ona načerpala, když začala spolu s takovou tou první vlnou západanů cestovat na východ. To byla ta vlna lidí, kteří tam přicházeli v 60., 70., hladoví po spiritualitě. A teď se setkávali s těma mistrama, s těma duchovníma učitelema a ty zase dostali ten impuls, že to učení teda předají i na západ, že to potřebují jako rozšířit po světě. Takže z toho vznikly ty první učitelé a já bych řekla, že dala ve výsledku v uvozovkách jako v uvozovkách tantry, protože ta tradice nebyla ve většině případů předaná tím plným způsobem. A třeba Margot Anand vzala některé ty věci z Asie a do toho přihodila tu psychologii, protože ona je psycholožka, což by si v Asii rvali vlasy, protože oni si zakládají na tom čistým předání. A to je velmi vzácný, jako... většina toho, co najdeme pod názvem tantra, není čistý předání. A teď ještě je otázka čistý předání čeho, protože ty tradice se jako mixovaly, že už to nebylo prostě ta jedna linie toho učení, ale že je to už takové jako hatla patla, prostě trochu hindu, trochu Tibet, trochu tamto. A to je vlastně to, co ale
by v té původní formě, jako těch, co to předávali, oni by si to nepochybně vůbec nepřáli, aby to tímhle způsobem vyšlo na druhé straně. Oni mají svoji sílu, když jsou zachovaný v té svojí čisté podobě. A jakmile se to začne mixovat, tak se tam ztrácí ta síla, ztrácí se ten význam. A myslím si, že i to je součást toho zmatku. A ten zmatek je i na široké veřejnosti, že někdo si myslí, že tantra je něco spirituálního, někdo si myslí, že to je yoga, fyzická práce s tělem, někdo si myslí, že to je nějaká sprosťárna. A vlastně to vzniká z toho chaosu, který se tady v tom západním světě objevil a kde ty tradice nejsou předané tím plným způsobem, ale jsou často využívaný. Jak se komu hodí. Jak se komu hodí, tak. No. A jako často i s dobrým úmyslem, ale s nepochopením, no, s nepochopením toho kontextu. Já si pamatuju na jednu moji cestu, kdy jsem měla po dálnici a byla tam, tuším, u Brna a byla tam cedule tantra masáže 24 hodin denně. A všichni jste věděli, že to tantra masáž není. Bohužel tím se to tak jako taky, že jo, rozpustilo to slovo tantra, protože pak jednu dobu se tím prezentoval kdejaký prostě takovýhle dům a tak, a ty lidi si to zařadili potom, ani ne tak duchovní, to vůbec neřešili, ale že to je bordel prostě. Takže když se jenom vrátím k těm partnerům, jo. Předpokládám, že asi na těch vašich kurzech vidíte, že se víc lidí otevírá tý komunikací jinak, to hledání tý cesty k sobě. Je to tak? Asi. Je to tak. Je to tak a musím říct, že s čím mám jako velkou radost, co vidím, že i ti přivlečení partneři, přivlečenci jim říkáme. A to jsou prostě lidi jako většinou mužského pohlaví, ale i ženy máme přivlečený, kdy vlastně jakoby ten muž chce něco zlepšit a ta žena je spíš takový rezistenci a nechce se jít a nemá to význam. Ale že se prostě otevřou skrz ten program, že zjistí, že to není nic divného, zvláštního, že jim to jako mluví z duše, a že si během toho víkendu zažijou ohromný posuny ve svém vztahu. Protože to není jenom informační seminář, je to prožitkový seminář. A oni vlastně mezi sebou, a to si myslím, že je důležitý pro ty dvojice, jako, že oni vlastně v té intimitě svého partnerského vztahu, to znamená, že oni nejsou nucený, aby se v té skupině nějak jako potevírali navenek, odhalovali zápoutí z temných partnerských komnat prostě. A protože hodně lidí si říká, tak přece tady nebudeme jako vyjevovat svoje problémy, svoje zápasy prostě, že to jsou takové věci, se kterými se cítíme křehký, zranitelný, nechceme to nikde ventilovat. A proto zrovna tenhle seminář má i takovou formu, která to umožňuje, kde ta dvojice si všechno prochází mezi sebou, komunikaci, že jak si líp naslouchat, jak emoce, to je ohromný téma, propojený se sexualitou, jak ty emoce v sobě nedusit a současně jak je vyjadřovat tak, aby nebyly ničivý, aby nedestruovali ten vztah. Takže jak to udělat s emocemi, aby nebyly toxický vůči nám anebo vůči tomu okolí. A zase konkrétní návod a prožitek, jak to udělat, jak to uchopit v praxi, kdy si účastníci i zažijou, většinou si jako většina skupiny si to zažije během toho v uvozovkách cvičení, ale je to cvičení, kdy oni prožijou, že i taková ta, já nevím, napětí, zášť, smutek, že se přetaví do otevřenosti, lásky a vášně, že jakmile dáme proud, jako povolíme ten proud, ty stavidla, kterýma zastavujeme naše emoce, a jakmile tohle necháme projít a vlastně dovolíme si takový hluboký kontakt v tom vztahu i s těma, řekněme, jako temnějšíma emocema, takový ty, co máme tendenci si zastrkat do těch našich šuplíčků, dát na to poklici a nevidíme, neslyšíme, tak jakmile tohle najednou je v lásce jako přijatý a v tom kontaktu, tak se probouzí partnerská vášeň. A to můžu potvrdit na tohle, protože já jsem byla na vašem v jednom partnerském nebo tom kurzu pro páry
A ten komunikační rituál, který si psala vlastně i k nám teď do lednového čísla časopisu Intimita, tak my jsme se pak na to vyprdli a nedělali jsme ho. Ale když začne hořet a já si říkám, jej, tady už je, protože to, že řvu já, je normální. Jo? Jakmile na druhé straně jako ticho, anebo se začne křičet, tak já už vím, že jako pojďme si sednout a jdem se dotýkat a budem si říkat. Yeah, to je to úžasný, jako musím říct, že když je jakoby fakt, že mám pocit tak a teď jsem asi něco jako přehnala a měla bych to, nebo prostě nevím, jo, tápu, jo, což je taky, že jo, člověk tápe, ne vždycky ten druhý ti chce svěřovat všecko a naopak, že jo. A je tam spousta věcí, myslím si, že pak můžeme klidně napsat ještě i nějaký článek o tom, nevím, jestli teda se to dá popsat článkem, a to se lepší zažít, jak ta energie se bouchne tomu muži do těch prsou, jo, to si myslím, že je taky úleva, jo, protože no, obrovská, jo. Takže jo, to jako to můžu doporučit, to fakt byl výborný, a to můj chlap je ajťák, který se nerad sdílí a cokoliv prostě jako byl dovlečen. Tam nebudu sdílet nic. Ale je to strašně důležitý, no, že ta komunikace je základ a máš pravdu, že je to vlastně i jedna z prvních věcí, které děláme na semináři, protože je jasný, že i ty věci, které jsou buď to jako vyloženě nevyřčený, a nebo když už jsou vyřčený, tak nepochopený, tak zase stavějí bariéru, jo, mezi ty dva, že to je taková zeď, skrz kterou nemůžeme přelíst. A když mezi sebou máme zeď, tak si zase nemůžeme užívat ani tu partnerskou sexualitu takovým způsobem. To mě právě přijde tak zavádějící, že ten trend jakoby mnoha let, i když možná už se nám to láme zase, ale ten trend byl, že jo, když chceme mít hezký sex, tak musíme mít tu správnou techniku, znát ty erotogenní zóny a vědět, jako, jak na to. A pochopitelně je důležitý znát tělo, že jo, svoje tělo, partnerovo, partnerčino tělo, a rozumět jakoby tomu tý řeči toho těla, na co reaguje. Ale myslím si, že pro řadu lidí je tohle frustrující, protože často je v poli mnohem víc věcí, že to není jenom neznalost toho těla a těch správných jako doteků a technik, ale že pokud je například něco, co mezi sebou máme zavřený, o čem nechceme mluvit, nebo nás to tak zraňuje, že se u toho vždycky pohádáme, tak můžeme perfektně znát erotogenní zóny, ale to tělo bude zavřený a nebude vnímat. A i tady k tomu mám příběh jednoho páru právě z retreatu, kdy oni, pro ně ten komunikační rituál byl jako totální průlom. A oni říkali, no my jsme si ho pak ještě pokračovali jako na pokoji, asi 3 hodiny jsme se bavili. A bavili jsme se o věcech, které jsme si nikdy pořádně neřekli. A vlastně jsme otevírali jedno téma za druhý. A pak jsme se milovali. A takovým milováním my jsme nezažili. No. Protože oni se tak hluboce otevřeli jeden druhýmu a jakoby v tom porozumění, že to jakoby ten komunikační rituál vede k tomu, abychom otevřeli svoje srdce, abychom dokázali bejt jeden s druhým. A to je pochopitelně odemklo i ten potenciál tý jejich sexuality. A to je prostě taky důležitý o sexu vědět, že to nejsou jenom techniky práce s tělem, že je tam mnohem větší ten kontext a že patří. A já doufám, že prostě přijde doba, kdy to bude samozřejmě. Se budou normálně učit ve škole a bude jim patřit ten prostor, který jim dále. Musíme se to postarat. Přesně, přesně. To jsou jako základní dovednosti pro lidský štěstí, že jo? A to bychom se měli učit. Tak, Denisko, já bych tady naše krásné povídání ukončila, protože si myslím, že to krásně se vrátilo k tomu komunikačnímu rytmu. A určitě bych pozvala naše posluchače k tomu, aby si ho přečetli v našem časopise lednovi, můžou si ho objednat na našich webových stránkách.
můžu je říct www.casopis-intimita.cz. Tecka. A já bych možná, když už jsme takhle na začátku roku spolu tady, tak poslední, prosím, krátké sdělení, co bys popřála lidem do nového roku? Jo, to je krásný. A my jsme na začátku i toho čínského nového roku, že my už jsme, tuším, několik dní i v roce krysy. Což má být údajně rok, kdy se nám i zúročí naše pilná práce. Takže, a Katko, tohle je dobrá zpráva pro tebe. Já jsem od jedné takový jako taky moudrý ženy slyšela, že prý co se stvoří jako v roce 2019 a přežije ten rok 2019, takže už přežije všechno. A ta tvorba intimity časopisu patří do roku 2019. Takže určitě, chtěli jsme to. Intimita prostě má dobrý start. A současně ten rok krysy je o tom, že naše pilná práce bude odměněna. Že to je doba, která po nás vyžaduje i takové jako pracovní nasazení, který se nám ale mnohonásobně vrátí a zúročí. Tak to je i taková pro tebe zpráva, protože vím, že i za tím časopisem je jako hodně tvrdý práce a ještě si tu práci bude vyžadovat, jako každý projekt, který začíná a potřebuje prostě živit. Je to jako miminko, že taky se s tím tak dřeš několik let v kuse, nevyspíš se kvůli tomu. Ty pracovní projekty jsou takový miminka, že to několik let jenom sytíš a sytíš a sytíš a nespíš a pak to vyroste a už je to dobrý. Tak to je zajímavý, no, to je zajímavý. Já jsem tady k tomu, já jsem jakoby vnímala u mých začátků a mojí práce, že nejtěžší byl takový ten první rok, kdy to bylo jenom, že to do toho sypeš a tak jako ta radost z toho přichází zpátky, ale finance ani náhodou. A pak bylo taková jako další doba, to byly ty 3 roky a po těch 3 let to najednou už mělo samospád. To už byla taková doba rozkvětu. A teď si říkám, že je to podobně jako s dětma, že ten první rok je takový jako největší ten záhul, prostě to nevyspání. Ty první 3 roky jsou pořád ještě hodně divoký. A pak už to dáš do školky. Už jako si vydechneš prostě trošku a získáš nový čas a pro další projekty třeba. Tak já doufám, že intimita vyroste ještě trošku rychleji, než za 3 roky. Ale často prostě ty 3 roky bývají i taková ta zóna najednou té lehkosti, že tam najednou už přichází ta lehkost, že už to do toho nemusíš prát, ale staráš se o to, pečuješ o to, ale je tam lehkost. Takže moje přání i pro posluchače, diváky, je, abyste zažívali ve svém životě co nejvíc té lehkosti, aby, pokud teda zrovna tady využiju jakoby i tu dobu, že když máme ten rok krysy, tak abyste věděli, že teď je zase naše úsilí, které vynaložíte. Takže i to úsilí, které vynaložíme, nejenom v práci, ale i třeba v těch našich vztazích a intimních vztazích, že jako to, i to, že zainvestujeme do partnerství svůj čas, svoji energii, takže se nám zase taky zúročí, že to není jenom o tom, aby jsme makali v práci, ale je to o tom, že i naše vztahy potřebují péči. A samozřejmě tak, jak si zaujou kvést, a i tohle se nám bude vracet. Takže to je takový moudro a přání pro ty z vás, kdo se teďka díváte, abyste navzdory tomu, že tenhle rok nás trošku jako vlastně zvek i k intenzivnější práci, ať už na našich vnějších projektech nebo na sobě, tak abyste i spolu s tím ale prožívali hodně radosti, hodně lehkosti, hodně lásky a hodně i vášně, ať už je to vášení v intimitě, nebo ta vášeň pro život, to zaujetí vaším životem a hluboká vděčnost za to, že vůbec můžeme žít a prožívat to, co se tady děje, tak abyste ten svůj život vnímali každý den tímhle s tím způsobem.
Krásný. Děkuji, Denisko.